No a první střela Přerova a byla hned tečovaná, tak velmi nepříjemná práce pro Lukáše Cikánka, který následně inkasuje nahození z rohu, propadlo Lukášovi Cikánkovi mezi betony, no a Přerov se ujímá vedení po 2 minutách a 52 sekundách. Cikánek nejistý při tom zákroku a tohle je obrovská chyba v obraně. Teď Lukáš Cikánek naopak podržel svůj tým. A na červené čáře rozjetý Patrik Macháč, 2-2. Patrik Macháč objíždí bránu a je to vyrovnávající gol, který dává David Tuma. 9 minut a 50 sekund. Odehráno z první třetiny a Rytíři vyrovnávají na 1-1. Skvěle odvedená práce Patrika Machače. Malina. No a tady je úplně volný Roman Pčurný. A Přerov jde znovu do vedení. Takže hosté vedou 2-1. Tuma. Macháč. Na druhé straně ještě byl najetý Jan Klos. 20 sekund do konce trestu přerovského útočníka. Kubík. Kubíková střela, přikryl, ale netrefil úplně prázdnou bránu. Užilo. Co bude z této akce? Tyč. Nabídka před bránou, odkud pálil Tomáš Forst. Cikánek ještě nedrží kotouč, ten je v bráně. Takže Přerov vede už o 2 góly. Přiznám se, že nevím, kdo je střelcem třetí branky Zubrů. Ta situace byla hodně nepřehledná, ale Milana Procházky také letěla nad kladenskou bránu. A tady je v dobré rychlosti Daniel Kružík. Zkoušel to na vzdálenější tyč po zemi. Alespoň v tuto chvíli vede tabulku. Teď je tady ale dobrá šance Davida Tumy, který krásně backendovým blafákem překonal po druhé v utkání Lukáše Klimeše. David Tuma a jeho druhý gol v dnešním zápase. No a tady problémy v přerovské obraně. Ale Ladislav Zikmuncek k zakončení nedostal, bylo to však za cenu faulu a Kladno bude hrát čtvrtou přesilovou hru. A je to gól, nakonec přesilovka nebude. Johan Lorein vyrovnává na 3-3. 2 minuty a 52 sekund odehráno ze třetí třetiny. Pryč ten kotouč, který letěl do horních pater jeho brány a teď úplně volný Jiří Gojš a spálil obrovskou šanci a ani na podruhé. Je to opravdu tady, takže Zdeněk Čáp, obránce extraligového Hradce Králové, dostává kotouč do brány,